Ahoj lidi, já jsem Ptíl, vítám vás našeho dalšího videa. Čau. Tak, my se teda těšili trochu v stream a dělali jsme něco v stream. Tak ještě, no vlastně nic moc. Tady jsme si udělali železné dveře, protože furt to rozbíjeli zombíci a takové. No, přesně. Trošku natěžili jsme nějaké věci. Ne nějaké. Jo, dělali jsme si tu resku, aby jsme měli nějakou tu bezpečnost. A co budeme dělat dneska o tom? Tak já nevím, mohli bychom se třeba věnovat farmě dneska, jako na jídlo. Jo, tak dobře, takže dneska jste slyšeli, že Ondru budeme dělat farmu na jídlo. Tak počkej, tak já vezmu... Můžeš. A i cocoa beans, a i jungle wood a mrkvičky. Ty vem, když tak hlínu a... Dobře, tak já si vezmu železo a jdu natížit trošku hlíny. Jo, dobře, a... To. Jo, ty grassbooky jsme teda, vzali v půdě teda, ale ty peníze jsme si natěžili tím zabíjením hluku, teda, jakože vydělali tím zabíjením hluku a jakože nebyla jinak možnost sehnat trávu, protože si opět nad tím nemáme a asi to mít nebudeme, takže to neberte jako pozornost. Jakože my jsme tam chtěli mít ty farmy na zvířata, chtěli jsme tam dát i ovce, chápete? A museli jsme tam jakože dát hlínu jako grass bloky. Aby se rozmnožovali vlastně. A no, ne, aby se rozmnožovali, aby ty ovce, prostě ta vlna jim rostla. No, přesně. A aby nám nechcíple. Přesně. Hej, do... Ha, je? Já nevím. Takové 3 minuty. To je jedno. No, však jo, budeme točit, když tak je 56, tak do 0,5. Jo, můžem. Tak jo, teda ještě furt, prostě, to bude chvilku prostě trvat, než budeme mít ten, to další prostě vydělané 15 minut. My to teda děláme na 12 minut, nebo tak nějak, aby jsme náhodou nepřetáhli a vlastně, tak by nám to tam ještě dala poslední, že něco vystříhnout. Jo, tak jinak, ohlasy na naše videa byly výborné, co jsme si četli. No, jako, doufám, že se vám naše videa líbí a takové, jo. Myslím, že jo, a jinak nic. Ondra možná taky začne točit let's play, ještě to není jisté. Mm. Já teda asi začnu točit single nějaké mapy. Jo. Hej, tak počkej, já vytrhám ty... Jo. OK. A tady ta slepice mi furt znervozňuje. Dle mě nemáš meč? Mám. Nebo já ubiju lopatou, to bude nejlepší asi. Čiku tam nech. Ne, já ho chci ubit. A nebo ne. Když tě tady těší. Začni dělat už tu farmu, jo? Já tady už toto. Jo, a mám přes ní udělat resku asi, že? Já to klidně udělám. Tak dobře. Hele, našel jsem tady na tuto půšť. Cože? Jakože, našel jsem tady nepůšť. Mhm. Je tady jako, jo, jsem tady ty nepůšť. To prdele. Mám zjídla kníny? To říkně. Jo, můžeš. Z toho můžeme udělat nějaký design. Teďka tady chvilku budu dělat nějaké blbosti tady. Tak počkej, já ti jdu natáčet. Hele, prasátko. Tak počkej, já jdu zabít prase. Tohle, co mám sežrat? Jo, potejdu. Můžu sežrat bramboru? Jo, můžeš. Ale to přidává málo. Hele, tady jsou doma ty ovce a takové. Tak počkej, ovce. Hej, to prase nejde zabít. Vyleme? Hej, co to je? Zalap. Portneš mě, prosím. Proč? Tak chci jít za tebou, nevím, kde jsi. Já děkuji. Hej, ale prostě... Jde? Ubiju. Asi je nějaký lak. No to je jedno.
Tak na to kašlu, já jdu do homu. Dobře. Jakože já tam asi doběhnu. Nebo ne, to se mi nechce. Tak počkej. Jo, jinak kdybyste se divili, proč tady máme v té ohrádce slepice, tak zdrhli, jo, kdyby něco. Ej, co to je za lag jako? No, nedá se vyhneme. No, tak začni vstavit tu farmu. Jo, jen ti musím říct, že jsi nepovolil v resce vodu. Tady jsem si všiml. Jo, reset. Tak. Ful nic, jo, už. Jo, povolil jsem. Takže tak já tu farmu dám tady, když je tady reska, tak proč ne tady? Počkej, potřebuju nějaké to jídlo. Jo, ne, počkej, nic. Jak dlouho točíme teda? Ještě tak 5 minut. Dobře. My teďka hrajeme celkem off screen, jakože ne nějaký to. Já to tím jsem skoro po sobě, ale vždycky tím něco uděláme. Něco málo. Víc. Počkej, mám 6 FPS, to je high. Kolik? 6. Dobré. Tak to stihneme udělat tu farmu. Máš ty lekníny? Mám. 11. Lebo jsou čarovný. Kecám. Tak. Tak to si mohlo kníně mnoho. Dobře, tak kdybys chtěl udělat ploty aspoň, plus. Jo, dobře. A donesl mi kyblík. Jestli, nebo jestli máš u sebe. Ne, kyblík u sebe nenosím, nejsem jak ty. Já nosím kyblík u sebe, protože ty mě vždycky chci zapít na jednom serveru. Hej, tak počkej, co jsi to chtěl? Kyblík a? Kyblík a, že ty, jak se to jmenuje? Ploty. No, ploty. Jo. Proč běháš po baráku? Neběhám. Tak proč furt sprintuješ? Lak. Hej, já jsem fakt úplně levý dneska. Proč? Tož prostě já tady dělám úplně blbosti v tom craftingu. Já vím, to víme. Nekecám. Kolik těch plotů? Nevím, prostě udělej ploty. Já uklíním se. Nebo? Nebo dostat žetřišky. No, a jak mě najdeš? Kože stojíš vedle mě, ale dobré. To je debil. No, tady máš 20, nebo ne, počkej. Jo, konečně, 15 FPS. 82. No, tak vole. Jenže ty nenahráváš. To je asi. No tak kde je mám položit, tak no? Kam chceš, mě to je jedno. Ale ještě jedno to, o jedno to asi ještě zvětším tady. Co to je, dopadá? Nebo ukaž? Jo, tak tady bude... Jo, ti dám ty hade. Tak. Aha, ten se mi tady nelíbí, tak. Jo, tak počkej, začneme rýt. Rýt? Víš co, polož tam ty ploty, prosím. Jo, hoď mě. Já nevím, jak to chceš. Ještě 2 minuty. Jo, tak to dneska stihnem. Dobře. Tak vydáme ještě dneska možná to jedno video, ne? Jo, dneska vyjde ještě druhý díl. No. Jakože dneska je středa, ne, čtvrtek. Pojď deja vu, vole. A to je dobré. Takže? Tady máme semínka. Tak počkej, jo, já zase, hej počkej. Tak já jsem blbec, fakt jako. Mhm. Tak počkej, Počkej, takže tady to pošlapu. Tak počkej, jo. Čekej, tady toto takže, takhle nechci. Tady bude malounek. Čekej, tady toto takhle nechci, tady bacha. Ne, tam nedávej blbečku. Drž hubu. Počkej. Víš, tak si to udělej sám, jako ty tady děláš vítrolína, no.
Počkej, no, já děkuju. Já děkuju. Takže. Tak počkej, já zatím kaktusy. Dobře. Takhle, no, takhle, tady, no, takhle. Já vím, co uděláme. Hm? Byla, takže už bychom to mohli ukončit ten díl, ne? Jo, tak my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.